Dobrý večer, milí diváci. Je 6. ledna a já vás vítám u prvního losování Sazka Mobil Šance v tomto roce. Loňský rok byl pro účastníky naší hry úspěšný. Nejvyšší jackpot ve výši 974 tisíc korun nám padl v červenci a druhá nejvyšší výhra 805 tisíc korun v říjnu. Na ostatních pořadích jsme pak vyplatili dalších téměř 5 milionů korun. A to už je hodně radosti. Co říkáte? Pokud jste s námi sledovali předchozí losování, pak dobře víte, že v prosinci hlavní výhra nepadla. A díky tomu dnes hrajete o navýšený jackpot ve výši 480 tisíc korun. A samozřejmě i o odměny na dalších pořadích. Účastníci Sazka Mobilu si mohou vsadit i při dobíjení kreditu a nebo při placení vyúčtování svého telefonního čísla. Vy, kteří máte vsazeno, jste určitě zvědaví, jestli se štěstě neusměje právě na vás. Nebudu vás už déle napínat, ve studiu přivítám notáře a můžeme zahájit dnešní losování. Na losování je připraveno i osudí druhého tahu. Máme odlosováno a 3. února se těším na viděnou.